Auta jsou čím dál bezpečnější, ale o silnicích to tvrdit nelze. Zrádné jsou i přehledné úseky, jako třeba tento kousek od Slaného. Jedno z míst na černém úseku. Řidiči po hlavní jezdí docela rychle. Nic je totiž neomezuje, snad vejma zvlnění právě těsně před křižovatkou. Ti, co přijíždí z vedlejší, zase mnoho nevidí přes stráň. A nebezpečnost místa snad nejlépe dokreslují tři pomníčky. Na posledním kříži je loňský letopočet. Uražený patník a vyhořelé svíce zůstávají poblíž. A tohle je stejná silnice jen o 2 kilometry dál, takzvané nebeské schody. Zase rovina svádějící k sešlápnutí plynu, jenže kopce dokážou dokonale skrýt protijedoucí auta. I když tu chybu udělá vždycky na počátku řidič v 99%, tak ta chyba je něčím zapříčiněna, vyvolána. Mapa kombinující hustotu provozu s nejtěžšími nehodami. Změť rizikových černých a červených čar zabírá přes 40% nejvytíženějších úseků. Nehodovosti prokazatelně přispívá i stav pozemních komunikací. Chybějící nebo nepřehledné značení a překážky těsně u silnic. To jsou teď hlavní výhrady odborníků. Přesto ta absolutní a zároveň nejsmutnější čísla se daří snižovat a obětí nehod v celkovém součtu ubývá. Jan Čenkýř, Česká televize.